Musím se podívat, kdo byl šťastný. Jaro je tady a společně s ním začíná taky cyklistická sezóna. No a kde jinde odstartovat než v samotném ráji cyklistů v lednicko-valtickém areálu? My jsme mekou cyklistů, turistů, jsme v lednicko-valtickém areálu, takže vlastně se to přímo nabízí, že? Zahajujeme letní sezónu, jarní sezónu a tady už je vlastně léto. Vrcholná sportovní akce a kulturní událost v jednom. To je Trofeo Cinelli. Velká cena Lohovce, kterou pořádá cyklistický oddíl Sportkomplex Břeclav. Nám sice dojíždí další a další karetí. Podařilo se nám závod dostat do této úrovně. Dnešních 800 přihlášených v podstatě potvrzuje kvalitu závodu, velikost a jeho význam. Závodníci krouží na 7,5-kilometrovém okruhu s jedním kopcem. Vzhledem k tomu, že se to jezdí na jaře, tak je to zpravidla jízda na větru, kdy rozhoduje taktika. Ještě počkáme na cíl kategorie kadetů. Nedílnou a velmi významnou součástí velké ceny jsou závody pro děti. Počty přihlášených v dětských kategoriích byly letos rekordní. Jak jste si užili závod? Bylo to perfektní, bylo to dlouhý, hezky mě to sedělo. Jak jsi užila závod? Dobře. Kolikátá jsi skončila? Na třetím místě. To je krásný výsledek. A jaká to bylo, ta trasa? No, jako jelo se mi dobře a pět koleček se mi zdá tak jako dobrých. Natálka Němcová, Slávka Sobotová a Jolenka Koupová. Jaké jsou soutěžní kategorie? Kategorii máme přehršelé 22, jedou děti od malých náborových kategorií 8 let, pak přes mladší žákyně, který už je 11-12, až po elitní muže, který jsou tady světí z 13 zemí, mám zprávy. Novým vítězem velké ceny Lohovce 2019 je Rakušan Stefan Rabič. Vítězem kategorie U23 se stal Karel Tyrpekl, v juniorech zvítězil Pavel Bittner a v kategorii kadetky zvítězila Anna Jaborníková. Já jsem se toho hrozně bála, ale nakonec to bylo skvělý. Jaký je to teďka pocit být vítěz? Já jsem to hlavně nečekala, takže je to pro mě úplně něco fakt dobrýho, jako je to dobrý pocit, no. Kde to bylo nejtěžší na té trase? Nejtěžší určitě na kopci, protože nejsem úplně vrchařský typ, takže jsem to musela vždycky vyšpurtovat, ale nějak jsem to překousla a vždycky, jak se vyjel ten kopec, tak tam musíš jo nejvíc zabrat, takže tam ten úsek byl takovej docela těžký. Sport je především zábava. O tom svědčí taky to, že největší množství cyklistů soutěžilo v kategorii hobby. Pavla Havlíková, KC Kooperativa Jablonec. Pokud mě slyší pan Petr Herman, tak my můžeme přikročit k tomu slavnostnímu ceremoniálu. Holek náboru. A teďka záleží na tom.